elegance svatebních obřadů v závanu konce 19. století, ale také přísná společenská konvence. Taková je výstava viktoriánské svatby v Muzeu Kouzlo starých časů v Praze na Malé Straně. Návštěvníci mohou nahlédnout do sbírky historických oděvů, textilu a nejrůznějších doplňků. Ta výstava mapuje vyšší společenskou vrstvu, čili můžou tady vidět nádherné oděvy, můžou vidět i kuriozity, můžou vidět, jak se domlouvaly svatby, jak vypadala svatební hostina a samozřejmě naprosto luxusní originály starých svatebních šatů. Ta výstava je tvořená do obrazu, aby návštěvník mohl přijít a postavit se přímo do toho děje. Čili tady se domlouvá svatba. To fungovalo tak, že svatbu domlouvali v tom období výhradně rodiče. V dalších místnostech si návštěvníci mohou prohlédnout třeba svatební hostinu a dobový servis. Je tam svatební tabule, svatební kytice, svatební dort. V raném viktoriánském období to bylo tak, že byly 3 svatební dorty, světlý pro nevěstu, tmavý pro ženicha a jeden pro všechny ostatní. Potom v tom pozdějším středním a pozdním viktoriánském období, což je tak 1860-1890, už byl jenom jeden dort. Soukromá sbírka dobových předmětů Zdenky Plchové obsahuje desítky vzácných a zachovalých kusů, které autorka výstavy sbírala bezmála 40 let. Za každým předmětem i za každými šaty se navíc skrývají příběhy jejich bývalých majitelů. Například tady za mnou je příběh jedné francouzské šlechtičny, která utekla od manžela kvůli velké lásce, utekla do Ameriky a nechala si našít k nádherné prádlo šaty. A měl za ní přijet milenec, ale bohužel už nikdy nepřijel. Já myslím, že lidé by si měli tohle období připomínat teda nejen kvůli krásným uměleckým pracím, ale i kvůli tomu, aby si uvědomili, jak nádherně se nám žije, protože nejsme svázáni konvencemi. Návštěvníci mohou výstavu Viktoriánská svatba navštívit v Muzeu Kouzlo starých časů až do 7. září.